Helenka Doubravová. Cvičím pilates nějakých 10 let, ale předtím jsem chodila do posilovny, cvičím zhruba tak od 15 let. Potom jsem měla úraz, takže o to víc jsem musela cvičit, a protože mi nechutná česká kuchyně jako taková, takže jsem vždycky hledala alternativy zase od těch 15 let, a tím pádem jsem se dostala k výživovému poradenství a přes výživové poradenství jsem se dostala k paní magistře Knapkové, která je zástupkyně Care Diet, a díky ní vím hroznou spoustu věcí i o proteinové dietě. Výživovým poradenstvím se zabývám 7 let. Měla jsem báječnou rodinu 2 lidí a tam zhubli ti lidé, paní 20 kg, pán mi zhubnul asi 18 kg. A co bylo nejkrásnější na tom, že ta paní opravdu omládla. Vyrýsovaly se jí vrásky, vypadala úplně jinak, vypadala lépe. A bylo to během 3 měsíců. Paní bylo 44, takže v tomto věku už se daleko hůře hubne a výsledky byly maximální.